Pilot Film uvádí. Policie! Když se v lese stane něco špatného... Zloději! Zloději! Cože? Oj. Pomůže jedině komisař Gordon. Tolik dobrých oříšků tu bylo a jsou všechny fuč. Nezůstal tu ani jeden jediný. Co děláte? Vyšetřuji. Budete vyšetřovat ještě dlouho? Dost. Pomoc. Ale jednoho dne? Jméno? Já nevím. A kolik je ti let? Já to nevím. Taky jméno vymyslíme. Paddy. Paddy. Gordon najde parťáka. Tady je tvůj nový domov. Na, můžeš mi dělat asistentku. Výborně, Paddy. Žádné oříšky nevidím. Zloděj právě zahladil všechny stopy. Ale kdo má takový ocas? Liška! Nastražíme na ní past. Detektivní příběh pro celou rodinu. Jsi opravdu skvělá policistka. Díky, šéfe. Gordon a Paddy v kinech od 6. prosince.